Hati jsou aktivní všechny generace, čemuž odpovídá také skladba akcí v obci. Plesovou sezónu netradičně v listopadu pak zahajuje Unterhaltung, pod kterým se každoročně podepisuje místní omladina. V Hati děláme tradiční Unterhaltung, ples mladých. Hudební doprovod letos obstarali hned dvě výborné kapely. Dvě kapely, Manates Friends a Craig House Family. Taky jsme teď představili právě asi před půl hodinkou datum a taky další interprety nebo nové interprety na Hafest. Letošní ročník byl opět do posledního místečka vyprodán. Využili jsme tahle příležitosti toho plesu, kdy je tady 200-250 mladých lidí, abychom představili i další naši činnost. O ten ples je tradičně strašně velký zájem, je to vyprodáno. Ples mladých není jedinou událostí, kterou mají tito mladí pořadatelé na starost. Hafest, teď víme, že bude 6.6.2015 a vystoupí na něm kapely Fleret a taky kapela Vypsaná fixa. Samozřejmě ode dneška taky bude facebooková událost a tam budou další interpreti, které budeme průběžně zveřejňovat. Kapely jsou skvělé, hrajou úžasně. Super! Krásné písničky, na všechno se dá pařit, fakt skvělý výběr. Bylo to famózní, úplně famózní. Máme samozřejmě podporu, co se týče i toho plesu, ale hlavně našeho Hafestu, protože prakticky všechno, co se dneska vybere na vstupným, co se utratí na barech a tak dále, jde na Hafestu, na Hafest. A máme taky partnery, což je SEO Computers tady, advokátní kancelář, kancelář Petra Křižáka a mnohé další místní firmy. Takže za to jsme moc krát vděční. Všechny aktivity, které dělá Hakultura, jsou dobrovolné a já bych tady i tímhle chtěl poděkovat mým kolegům a taky nově zvolenému předsedovi, který to už tak organizuje a je výborný manažer, takže za to jsem moc krát vděčný i úplně pro toho posledního dobrovolníka, který tady je. Z Hati Markéta Bločková.